Můžeme. Jo. Hajvark ještě pánek workout 15 for Asian Europe. Bubble. Barbell 20 kilograms. 2 kilograms. 10. Máš někde čas? Tam je časomíra. Mělo by to být vidět. Jste tam měl nějak označený? No ale už na to vzal, to díle, to se vidět. Je tam všechno? Mělo by asi. No, akorát čas... Čas se začín, když... Ne, to je, protože on je za kotouče maskovaný. Malinko jenom... Ale by. Jo? Jo, jako v pohodě. Dobře ty, ještě máš 7 minut. Vole, už nebolí hlava. Je, kamo. Pojď. Jedna. Dva. Tři. To je zase kamo. To je být těžké, ne? To mě chtěl vodní vůbec. Dobře. Ale to se tam
jenom 9. Pojď. Tak pojď. Pojď, 4. Dělej, pojď. Můžu dělej, pojď, co musím udělat. Thank you.